Celý život si nám říkala, co máme dělat a jak se chovat. Měla si spoustu přání a snů, ale k čemu to vše bylo, když ti teď zbývá jen zasraných pár dnů. Jen pár dnů. Potkalo tě to nejhorší, co tě mohlo potkat, nejdůležitější zdroj v těle, říkal jsem poklad. Je to rakovirus, šíří se to rychle, lékaři už početli snad stovky bychle. Dala si nám vše, co si dítě může přát. Chtěl bych to vše vrátit a zase se s tebou smát. Já vím, že jsi udělala chybu, každý dělá, tak už se tím netrap a nechoď jak duše bez těla. Jednou seš s ní, pak se ztrácíš ve vzpomínkách tvých, teď srdce jí vrátíš. Podej mi ruku, mami, jen pár přání chci zase mít. Pojď tiše se mnou, jako dítě chci zase šťastný být. Chci zase šťastný být, jen pro tebe šťastný být. Všechno to způsobily starosti, to už jsem tě trápil, dělal jsem hlouposti. Teď ležíš na smrtelné posteli, netušil jsem, že tohle tak strašně zabolí. Napadlo mě tolik slov, co ti chci říct, jedu za tebou, ještě 10 kilometrů před sebou. Konečně jsem na místě, doktorko, jak je mamince? Doktorka zrudla. Ne, to není pravda. Jednou seš s ní, pak se ztrácíš ve vzpomínkách tvých, teď srdce jí vrátíš. Podej mi ruku, mami, jen pár přání chci zase mít. Pojď tiše se mnou, jako dítě chci zase šťastný být. Chci zase šťastný být, jen pro tebe šťastný být. Jako by se mi v srdci protáčela kudla, chci ti ještě toho tolik říct, mami.